Dobrý, paninko, ne? Podařilo, pojďte sem, dávajte pozor. Dávajte pozor, jo? Tamhle jsou krogy. Tak pojď aspoň ty. S poctivostí nejdál, Ano, poctivost je základ podnikání. No ale já si myslím, že kdyby se k tomu inzerovaly i takzvané nevšední zážitky. Nemysli. Chtělo by to novej kabát. Nekradem. Tak s tímhle vás nepustí ani do kotěhůlek, natož do Evropy. Vládno. Ani mě bys neudělala radost. Kluci, vstávejte! Sklučujete latrinu, děda to veme jedním vrzem. Dědo! Dědo! Kdo umí, ten umí! No tak řekni taky něco. No, budeme pěkně vidět, budeme aspoň pěkně výrazný. Všichni si nás hned zapamatujou. Ano, ano. A hned tak na nás nezapomenou. No, helejte, udělali jsme, co je všechno v našich silách. Jezdí to, je to krásný, miloučký, tak co? No, tak můžeme vyrazit. Pochstí! Helena! Nesehnal. To bylo slibu, ale na to jsme mi Moraváci zvyklí. Pojedem nasedat, ať nám ještě nezdrhnou. Pojďte, nasedáme. Hele, spočítej je, kdyby se náhodou někdo ztratil. A ty startuj. Víš, já nemám. Co zas nemáš? No, řidičák na autobus. Ježišmarja, kde je pouz? Co pak se stalo, Helenko? Stát! Ani hnou. Jose, miláčku, jménem zákona tě prosím, Jose, vrať se. Dokaž mi, že mě miluješ, prosím tě. Jose, ale Jose, pojď, prosím tě, dokaž mi to, dokaž mi to. Moment, to je můj zaměstnanec. Kdo ví, jakej bílej tě sejme a černej je slušnej. Když odečteme náklady, tak velkou ránu to nedá. A co mám dělat? No musíme zastavit. Jo. Podej mi mikrofon. Vážení přátelé, naše cestovní kancelář si vás dovoluje pozvat na pozdní snídani v Trávě. Nedotýkej se mě s tím. Bacha, vole! Co je zas tohle? A máme je tady. Necháme je přijet blíž. No. A nezapomeň, mě sejmeš taky, aby to nebylo podezřelé. Ale v pohodě. Já protestuji! Dobrá věc se podařila.
jíždíte do pohádkové země. Ráj je v srdci Evropy. Buďte srdečně vítáni. Naše cestovní kancelář Český ráj vám připravila řadu takových senzačních překvapení. Zastav! Jsme na místě! No zastav! Kam jsi šla, Eli? Já myslel, že jsi vzal kramle. Asi víš, proč bych mohl. Hele, rodinko, našel jsem pro vás ubytování s plnou penzí na jednu noc. Hele. Nevážně. Hele, je to jenom kilo za osobu v zámeckém hotelu a k tomu je ještě hostina. Dobrý, podívej se, penzí, já už jim mám vážně dost. Ale nezvi na mě. Vysol dva táci a já to zařídím. Až to uvidím. No, tak dobře, tak pojďte za mnou. Čup. Jirko, slyšíš to? Jirko, no, slyšíš to? Jo, že? Aha. Ne, nehraší ti v tom. Pani Helenka, ako drží, jdeš o slovo? Ty seš moje posinka zlatá. Vstávejte! Pani, prosím. Prosím. Dežo, a vám ještě jednou děkuju. Já ti ještě, Helenka. Nashle, danou. Nashle, danou. To nemůže dobře skončit.